Vítám vás u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály a v dnešním videonávodu si ukážeme, jak přejmenovat stránku na Facebooku. Takže poté, co budeme na naší stránce, kde chceme přejmenovat název, tak půjdeme do informace. Zde budeme mít obecné informace a zde si najdeme kolonku název. Zde budeme mít aktuální název vaší Facebook stránky, takže dáme upravit. Tak, tady nám to píše nějaké základní informace, jak by takový nový název vaší Facebook stránky měl vypadat, co by neměl obsahovat a co by měl obsahovat. Tady můžete vidět nějaké základní informace. Ještě předtím, než dáme pokračovat, tak chci říct, že je dovoleno 75 znaků. Takže poté, co budete mít vybraný nový název pro vaši Facebook stránku, tak dáte pokračovat. Tak, tady máme ještě k tomu nějaké ty základní informace. Když vaši změnu schválíme po dobu 7 dnů, nebudete moc zrušit publikování své stránky nebo znovu změnit její název. Během této doby možná taky dáme vědět lidem, kterým se vaše stránka líbí, že její název změnil. Takže poté dáme požádat o změnu. Tak, tady vlastně nám to píše, že kontrolujeme vaši žádost o změnu. Když půjdeme do upozornění, popřípadě tady dole, můžete vidět, že vaši žádost na změnu názvu stránky jsme schválili. Tak, tady ještě bych zmínil to, že když budete měnit vaši stránku, tak pokud by vám to náhodou nešlo do těch 7 dnů, tak je to z toho důvodu, že například název té stránky používá jiný uživatel. Většinou je to tak, že pokud bych já měl stránku Rychlé tutoriály a změnil bych to na videonávody, tak to může trvat díl, protože už je to úplně jiné, ale pokud to bude obsahovat ty základní věci, například pokud budete mít, já nevím, Rychlé tutoriály a měli byste tam třeba videonávody nebo oficiál tohle, tak právě tohle se změní rychleji, než když úplně změníte ten název úplně zcela. Ale také se může stát, že pokud zažádáte o nový název vaší Facebook stránky, tak je třeba to, že vám to neschválí, ale vy podáte znovu za 7 dní tu žádost a Facebook už vám to vlastně schválí, ale většinou to je takové, že vám to automaticky schválí, ale záleží, jak ten název je složitý a tak dále. Pokud, jak jsem už zmiňoval, je to například Rychlé tutoriály, videonávody, tak je to opravdu rychlé, protože už tam máte vlastně to Rychlé tutoriály a máte tam například to slovo už jakoby umístěné v té Facebook stránce a Facebook to prostě, ty algoritmy to tak rozpoznají, a pokud je to úplně něco jiného, ten název celý té stránky, tak to trvá díl. A může se vám stát, že když prostě podáte žádost o změnění názvu vaší Facebook stránky, tak třeba vám to odmítnou, nebo tam bude nějaká chyba, ale pokud požádáte za dalších 7 dní, tak už vám to fungovat bude. Tak můžete vidět, že Rychlé tutoriály, videonávody, tak prostě se mi název stránky změnil. Takže pokud máte nějaký dotaz ohledně změnění názvu Facebook stránky, tak mi to napište do komentářů, pokud budu vědět na váš problém odpověď, tak určitě vám odepíši. A pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. A my se uvidíme někdy jindy, mějte se a naschledanou.